Nový seriál Televize Barrandov. Stopy života. Jen pár slov říct a víc. Dále. Jsem doktorka Kateřina Wernerová. Kde jsem? Na psychiatrii. Já jsem doktorka Kellerová. Byla bych ráda, abychom si odteď na poradách vykali. Viktor fyzicky Evu napadl. Já se na to nemíním dívat ani jako matka, ani jako lékařka. My se ještě jednou pokusíme o dítě, takže půjdeme na umělý oplodnění. Paní kolegyně, vyřizujte si prosím své soukromé záležitosti mimo pracovní dobu. Chodí na vás anonymně. Všechno pro sebe. Je alergická reakce na áru. V hloubi duše stále přání, tvé je skryté jako dřív. Hezky zpíváš, člověče. Kdo z nás je bez chyb, kdo se brání, kdo je bez viny a z touhy živ. Ty stopy život sám nás nechal dát. Ale co se stalo? Pořád na mě nařvala. Pořád. Pojď domů! Chci studovat, ale do toho bych si chtěla najít i nějakou práci. Tak pojď dělat klas. A co by tam asi tak dělala? Pánové, vy jste ozdobou našeho města. No pro Boha. Věděl jste o tom? Až do včerejška ne. Ty stopy život sám nás nechal dál, jen prázdnem zdí. Tichý pláč ze síly poslední. Ty stopy život sám nás nechal dál, jsme souzení. Ještě nejsme ztracení. Já už nic nezměním. Prožijte příběhy, které se vás dotknou. Nový seriál Stopy života. Od 24. října na TV Barrandov.